si to udělal? Lezlo mi to na nervy, jak se mi to houpalo pořád do ksichtu, ten koníček. Nevím, proč to sem vůbec dávají. Houpalo se to sem a tam a zpět. Bylo to roztomilé. Byla to hračka pro děti. Mně se líbil. Začni se chovat jako dospělý chlap. Fajn. Tohle není pro dospělé. Víš ty to, nech to být, já to krstovi přetrpím. Znala jsem v chalupách se krájí k večeři chléb, šmoulové už vyčistili kurník i chléb. Záře slunce zapadá za loukou, šmoulinka se umazala šatičky moukou. Po celém dni venku, kdy každý něco dělá, šmoulové si před večeří protahují těla. Jelikož jsou malí, mají malá kola, jezdí na nich po dvorečku, než je tečka svolá. Večeře je tady, dobrá šmoulí strava, a šmoulinka servíruje po šmoulovsku zprava. Po večeři budou ještě s tvarohem vdolky, tak si žijí šmoulové barvy šmolky. Raději to vypnu.